Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv a protože u komentovaných, tak samozřejmě vedle sebe také zdravím Vladimíra Kapala. Vladimíre, krásný večer. Ahoj. Ještě jednou dobrý večer, vážení posluchači. Dnes máme 26. srpna 2018. Je to poslední prázdninová neděle. Bohužel. Nebo jak se to veme? Ale po těch vedrech jsme to přežili, takže můžeme být rádi. A teď v první zprávě se podíváme, co vlastně nejenom to teplo, ale také sucho napáchalo tady u nás zemědělcům. A nejenom zemědělcům, samozřejmě všem zahrádkářům a vůbec nám všem, kteří víme, že to sucho bylo skutečně extrémní. A napáchalo škody a že za 11 miliard zemědělci chtějí odškodnění. Sucho letos způsobilo škody v českém zemědělství za 9 až 11 miliard korun, řekl včera na tiskové konferenci na Agrosalonu Země živitelka prezident Agrární komory České republiky Zdeněk Jandejsek. Zemědělci budou chtít od státu odškodnění 2 až 2,5 miliardy korun, aby pomoc byla ekvivalentním kompenzacím v Německu. Největší škody budou na obilovinách, u cukrové řepy, chmele i na krmných plodinách, řekl. Zemědělci by chtěli odškodnění do konce roku. Ministr zemědělství Miroslav Toman, který je za ČSSD, je připraven se zemědělci jednat. Zvažuje už nejvhodnější způsob vyplácení náhrad. Podle premiéra Andreje Babiše je odškodnění na Tomanovi, ale musí být objektivní. Suchem bylo ve středu postiženo 94% území Česka, což je letošní maximum. Podle klimatologa srážky situaci zlepší, nepomohou ale všude. Uvažujeme o vyplácení náhrad za škody nad 30% posuzovaných na základě jednotné a jednoduché metodiky ve spolupráci například s Českým hydrometeorologickým ústavem na úrovni jednotlivých katastrů, tak aby pomoc byla co nejrychlejší, řekl vedoucí tiskového oddělení ministerstva Václav Tampír. Musí to být samozřejmě objektivní, to je na panu ministrovi, řekl k možnému odškodnění Babiš. My musíme vymyslet dlouhodobou strategii ohledně vody. Má to za úkol pan ministr životního prostředí z ANO, Brabec, Richard Brabec a pan Toman, doplnil premiér. Jandejsek uvedl, že pršelo jen málo a v době, kdy to úrodě už nepomohlo u obilovin, tak podle něj bude pokles proti loňsku o zhruba 7,5%, přičemž loňský rok byl podprůměrný. Aby vláda nemusela každoročně schvalovat kompenzace, připravuje ministerstvo tzv. Fond těžkopojistitelných rizik. Měl by situaci řešit systematicky. Tak o tom se uvažuje na příští rok. O zřízení takového fondu se hovoří déle než 10 let. Fond by měl podle bývalého ministra zemědělství Jiřího Milka nejspíš začít fungovat od roku 2020. Do něj přispívající zemědělci by měli možnost získat odškodnění za klimatické jevy, proti kterým se běžně nepojišťuje, jako je například právě dlouhotrvající sucho. Podle Jandejska by mohl fond fungovat tak, že by šlo o obchodní společnost, kde by většinu měli zemědělci, zbytek stát a pojišťovny. Peníze z něj by se nemusely čerpat každoročně jen v době silného sucha. Tak Vladimíre, co ty na to sucho? Je to velice špatné. A i meteorologická předpověď na následující měsíc, pravda, oni sami meteorologové tvrdí, že pravděpodobnost, že to vyjde, tak jak to předpovídají, je asi 60%, zatímco předpověď na následující den je asi 98%, tak nepředpokládají a nepředpovídají zlepšení situace, co se dešťů týče. Podle meteorologů by následující měsíc měl být teplotně normální nebo spíše slabě nadnormální, ale srážkově opět podprůměrný. A co to bude znamenat pro nás, pro občany, pro spotřebitele? Já se obávám, že se toho chytí samozřejmě všichni, kdo prodávají vodu, takže se zdraží opět voda. Obávám se, že dojde ke zdražení nejenom
pečiva, protože, jak jste slyšeli, bylo málo obilí, ale dojde ke zdražení například mléka, dojde ke zdražení, to předpokládám. Určitě, dojde, protože bude málo krmiva, že ta píce je málo. Zdražení hovězího i vepřového masa, protože není, jak jsme slyšeli, o co krmení, a mám velké obavy o stáda hovězího dobytka, protože podle některých informací soukromých zemědělců zabývajících se chovem hovězího dobytka, tedy kravami, tak oni mají tak málo sena, protože poslední měsíc vůbec nemohli seno sklízet. Zkrátka tráva nerostla. Takže se obávám, že dojde ke zdražení, a obávám se, že to zdražení díky počasí nebude malé. Druhá otázka je, Soňo, a to bych chtěl slyšet od tebe, ty se o to zajímáš, proč si myslíš, že k tomuto jevu, k těmto, už je to třetí rok, kdy je sucho, letos bylo teda enormní sucho, že je přirovnáváno k rekordnímu roku 1947, tak co jsou, jaké jsou podle tebe příčiny? Tak příčiny jsou takové, že ty mraky se sem k nám nedostanou. Jestli jsi si všim, tak i v té zprávě nebylo řečeno, že to sucho vlastně postihlo některé oblasti více, některé méně. A zvláště pak tady Středočeský kraj je opravdu hodně suchý, také Jižní Morava. Je to o tom, že ty větry nebo respektive ty obloka nemají šanci se dostat sem, jako by jim v tom něco bránilo. A já jsem viděla, nebo respektive viděla a přečetla jsem si, protože to bylo z titulky, zprávu od jednoho vědce, ruského vědce, jmenuje se Podchmelný, který upozorňoval na to, že právě vysokonapěťové vedení může mít vliv na počasí, a dokladoval to tam na jedné elektrárně, kterou řídili kdysi v Rusku, a od té doby, kdy tam bylo to vysokonapěťové vedení, v té oblasti přestalo pršet. Takže já se domnívám, že i toto může mít vliv právě na to, jaké klima tady u nás je, že tady málo prší, protože když si vezmeme, že třeba z Německa do Rakouska je vysoko napěťové vedení právě z těch elektráren větrných, to jsou takové nárazy, a vede to přes naše území do toho Rakouska, může to mít i vliv. Chtělo by to opravdu, aby se patřičné kapacity vědecké nad tímto zamysleli a aby posoudili, jestli ten vliv tam na to existuje. Tak já se obávám, že protože o peníze jde vždycky až v první řadě, takže kdyby to ti věci posoudili, co se týče těch vysokonapěťových vedení, tak by s tím stejně nic neudělali. A na druhou stranu všichni, kdo se podíváte na internetu, na ty meteoradary, tak my to sledujeme každou chvíli, tak ono to přijde k tomu Středočeskému kraji a tam se to rozdvojí a nad tím Středočeským krajem se to rozpadá. Takže zatímco třeba vedle v Praze, není to daleko, tam lilo hrozně, tak tady u nás na Kladensku spadlo pár kapek, které se odpařily v těch vedrech dřív, než spadly na zem. Takže fakt je ten, že ve Středočeském kraji jsou oblasti, které podle tamních klimatologů a zemědělců jsou horší, než byly v tom legendárním roce 1947. Takže já jsem zvědavý. V roce 1947 jsme dostávali obilní pomoc, abychom neměli málo chleba a pečiva. Tak jsme tehdy dostávali pomoc ze Sovětského svazu. Já jsem viděl dokumentální snímky, jak se to vykládalo, tak jsem zvědav, když je dneska už třetím rokem stále nižší a nižší úroda obilí, tak kdo nám pomůže? A druhá věc, tehdy jsme ještě pěstovali obilí na všech polích, kde to bylo možné, když to dnes se na všech polích, kde to je možné, pěstuje řepka. A to už se je známo, nenajíme. Tak podíváme se dál. Byl to náš názor a také názor onoho vědce ruského.
Tak další zpráva je o exekutorské vyhlášce. Prý je v pořádku. Ústavní soud ponechal v platnosti vyhlášku Ministerstva spravedlnosti, která loni snížila některé příjmy exekutorů. Neúspěšný návrh na zrušení 3 pasáží zákona podala skupina 10 senátorů. Podle senátorů i dřívějšího vyjádření exekutorské komory vyhláška ohrožuje činnost jednotlivých úřadů a nepřiznává exekutorům adekvátní odměnu za jejich práci. Argumentovali například porušením zásady legitimního očekávání a porušení práva podnikat. Novela vyhlášky zasáhla poměrně úzký výsek odměn exekutorů. Samotného jádra práva podnikat se dotknout nemohla, uvedl soudce zpravodaj David Uhlíř. Vyhláška podle něj sleduje legitimní cíl, aby náklady nesené dlužníkem byly přiměřené vymáhané částce, nikoli tedy očekávání exekutorů. Vyhláška, to je moje hláška, vyhláška například s účinností od loňského dubna snížila minimální odměnu soudních exekutorů z 3 000 na 2 000 korun. Stejnou částku nově přiznává vyhláška exekutorovi také za situace, kdy z nějakého důvodu zanikne jeho oprávnění k vedení exekuce. Další část vyhlášky řeší situaci, kdy dlužník po výzvě ve 30-denní lhůtě dobrovolně zaplatí. Exekutorovi pak místo poušální náhrady hotových výdajů 3 500 korun náleží jen polovina částky, tedy 1 750 korun. Tak co ty na tu mafii? Tak zaprvé já jsem tady měl pořad, lze to nařídit v archivu o exekutorské mafii v České republice. To už bylo po přijetí této vyhlášky, kde se srovnává v té tabulce, já jsem o tom hovořil, srovnával jsem odměny exekutorů v Evropské unii, v zemích Evropské unie a u nás, a naši exekutoři v této tabulce vévodí s ohromným náskokem. Takže já se domnívám, že politické strany by měly se začít zamýšlet nad jednou věcí. Oni ti exekutoři, z této zprávy to bylo vidět, se rozčulí, že to je omezení jejich podnikání. A já se domnívám, že by to nemělo být podnikání, že by všichni soukromí exekutoři měli být zrušeni a že by se měli udělat, když už exekuce, tak exekutoři by měli být státní úředníci se státním tabulkovým platem, který by dostávali od státu bez ohledu na výši vymáhané částky. Protože současná exekutorská mafiánská praxe spočívá v tom, že exekutoři totálně zničí každého dlužníka, i když ten dlužník by rád zaplatil. Protože co si máme myslet o tom, že 15-letý chlapec nezaplatí jízdenku, a to zmluvím o konkrétním případě, se kterými jsme se oba dva se Soňou setkali, dostal 500 korunovou pokutu. Rodičům žádná 500 korunová pokuta ze dopravního podniku nedošla. Počkalo se, až tomu chlapci bylo 18, a pak tam hned lítnul exekutor a vyžadoval na něj asi 50 000 celkem, včetně penále a tak dále, z prodlení. A toto se domnívám, že by měla být tato praxe zrušena a politické strany, které by chtěly usilovat o body ve volbách, tak by měly přijít s návrhy na zrušení soukromých podnikatelů, exekutorů a jejich komory, ale ustanovit je jako státní úředník s tabulkovým neměnným platem. Co by pak měli říkat takový hospodští, kteří ve svém majetku, kde podnikají, nemohou svobodně podnikat, protože tam nemohou mít hosty kuřáky? Samozřejmě je to omezování jejich podnikání, ale to je něco jiného než exekutoři. A co se divíme, když pan předseda Senátu Štěch považuje všechny soukromé podnikatele za zloděje, a dokonce prohlásil, že by nejraději byl, kdyby po soukromé podnikání bylo opět zakázáno. To říká předseda současného senátu. A právě proto, vážení posluchači a vážení přátelé, je potřeba letos jít
na podzim k těm senátním volbám a volit každého jiného senátora, nežli těch stran, které to podporují. To znamená, sociální demokracie takhle hlasuje, STAN, TOP 09 a ODS. Jedině dvě strany, teda jediná strana, která toto nehlasuje, tak je KSČM, ta hlasuje proti tomu, proti tomu... A SPD. A SPD tam není, ale potom jsou to... Ale bude kandidovat. Bude kandidovat a je potřeba jich tam dostat senátory a pak jsou to nezávislí senátoři. Ano. Ale jinak ti to, které jsem vyjmenoval, tak ty je potřeba, aspoň z té třetiny senátu je potřeba vymést. Mě docela zarazilo, že to bylo 10 senátorů. No kdo asi tak na tom může mít takový zájem? No samozřejmě senátor Valenta. Parlamentní listy. Který vlastní Parlamentní listy a zároveň vlastní exekutorskou firmu a je mu další spolustraníci z ANO, ale i ze STAN, TOP 09, ODS. A samozřejmě, protože dnes je 7% ČSSD vládní stranou, kde má 5 ministerstev, těch nejdůležitějších pomalu, kromě financí, tak ti všichni samozřejmě jsou pro to, aby se přijímali pouze protilidové zákony. Aby z toho také měli pašalíky. Ale podíváme se do světa, že by se nám Nigel Farage vrátil do politiky. Tak se na to podíváme. Farage odmítá druhé referendum o Brexitu. To není lidové hlasování, to je Serešovo hlasování. Takže pozor, když demokratické hlasování nedopadne podle představ, opakujeme ho tak dlouho, než podle představ dopadne. Tímto způsobem si globalisté v Británii vyplakali oči kvůli výsledku Brexitu, kdy větší část země rozhodla o vystoupení z Evropské unie a globalisté s výsledkem se odmítají smířit. Proto se Brexit neustále odsouvá a v zemi se nátlakové skupiny snaží o prosazení nového referenda, které lstivě nazývá hlasem lidu. Jakoby první referendum hlasem lidu nebylo. Na obranu Brexitu se do prvních linií politiky vrátil Nigel Farage, který se zapojil do aktivit skupiny s názvem Odejít znamená odejít a snaží se získat 5 milionů liber na kampaň. Podle všeho se to podaří, protože do kasy organizace už proudí stovky tisíc liber. Proti britským patriotům ale nestojí slabý soupeř. Skupiny People's Vote a Best for Britain už částkou 800 tisíc liber podpořil George Serej. Je zajímavé, že v jeho případě nikdo nemluví o vměšování, přitom jde o občana USA. Představme si, že by Farageovi poslal peníze Putin. Ale vedle Sereše jsou tu další na něj napojené skupiny, které plánují získat částku ve výši 5,6 milionu liber. Vladimírku, to je konec. No, já jsem přesvědčen o tom, že ti Britové budou za ty peníze tak masivně ovlivňováni, že jim budou tak masivně vymývány mozky a já chci věřit, že nepodlehnou a že si na Brexitu budou trvat. Velká chyba, ohromná chyba na Nigela Farage bylo, že po Brexitu se v podstatě stáhl a vyklidil pole pro takové zrádce, jako je premiérka Mayová, jako je pan Johnson, a nebo jakým je třeba velmi významný muslim primátor Londýna. Khan. Khan, džihadista mimochodem. Takže pokud Británie, občané, lidé z Británie budou chtít se snažit zachránit svou vlast, to znamená vystoupit z Evropské unie, která jim tam nutila ty vandaly, ty příživníky, ty emigranty, a nevystoupí, tak je totálně ztracená. Ale ona, i když vystoupí, tak si bude muset vypořádat právě s těmito migranty, protože tam už jsou oblasti, kam se bojí policie, kam se bojí vojsko. A bude to mít
Velká Británie, občané ve Velké Británie, v Británii velmi, velmi těžké. V další zprávě se podíváme do Itálie. Evropská unie špína, řekl Salvini, a hrozí, že Itálie přestane kvůli unii migrantům posílat peníze. Italský ministr vnitra a místopředseda vlády Matteo Salvini spustil útok na Evropskou unii s tím, že ten špinavý blok zase k Itálii se otočil zády, když jej země nejvíc potřebovala. Jde o trvající spor kvůli migrantům kotvícím u italských břehů. Během projevu v Trentu poslal Salvini Evropské unii varování, že by Itálie mohla omezit výši peněz, které bloku ročně posílá. Evropa zase znovu ukázala, že je to bezprecedentní špína, která si nezaslouží naše peníze. Od prvního do posledního z nich je to všem jedno. A já vás žádám o mandát, abychom znovu diskutovali o miliardách, které Itálie do Bruselu každý rok posílá, řekl rozhořený Salvini. Myslím, že přišel čas začít této zbytečné instituci posílat méně peněz, když se k nám obrací zády, když ji nejvíc potřebujeme. Migranti z lodi Diciotti byli dnes všichni vpuštěni na italskou pevninu. Část přijme Albánie a Irsko a o většinu se postará katolická církev. Katolíci, nezapomeňte. Takže takhle končí zpráva, já se ještě k těm katolíkům za chvíli vyjádřím v další zprávě. Já se nebudu vyjadřovat ke katolíkům, protože se nad ním vyjadříš ty, ale v tomto projevu Salvini taky prohlásil, že se jedná každoročně o povinnou platbu Itálie do evropského rozpočtu 20 miliard euro. Takže se podívejme, kolik to se jedná podle výsledků ekonomiky, podle počtu obyvatel. Takže se podívejte, kolik ta Evropská unie od těch států vyžírá peněz. A tady se já liším v názoru na Evropskou unii od SPD, když mám jenom dva rozdílné názory, jinak s nimi souhlasím se vším, proto je podporuju, ale já se domnívám, a znovu to musím opakovat, že snaha takzvaných národních stran a sil v Evropě o reformu Evropské unie je chiméra. Tato organizace je naprosto nereformovatelná a nevěřím tomu, že by se pod nějakým nátlakem blokační třetiny europoslanců změnila. Ta by si spíš změnila své další zákony. Tady je jediné a jedině možné řešení vystoupení z Evropské unie a hovoří o tom stále více a více, více států. Co se týče těch migrantů, tak sám italský europoslanec, který se hlásí k Lega, prohlásil, že pokud se nezačnou potápět lodi migrantů, tak migrantská vlna především v současné době z Afriky neustane. A co dokáží ti arabští a afričtí a vůbec všichni muslimští imigranti, to vidíme dnes a denně. Dnes a denně. Salvini má velice těžkou úlohu, protože Conte, premiér, je přece jenom slabší, to je hnutí pěti hvězd, není tak důrazný, i když také snaží se. A pak tam máme prezidenta Mattarellu, to je socialista, který jde na ruku Evropské unii. Aha. Já jsem ještě chtěla říct, že svým zásadovým postojem a prací, kterou dělá Salvini, získal už tolik příznivců, že jenom na sociální síti ho podporují 3 miliony lidí. Takže jeho preference neskutečně stoupají. Jenom český mainstream tady začíná proti Salviniu samozřejmě blít ty svoje zvratky a hloupí, nesmírně hloupí lidé se domnívají, že jsou tu pravdivé tyto informace a tvrdí, že Salvini podvedl Itálii a že vítá migranty. Toto mohou říct pouze lidé, kteří jsou plně pod vlivem mainstreamu, nemají vlastní myšlení a řekl bych, že vůbec nechápou, jakým způsobem se musí a provozuje politika.
Salvini prohlásil, že žádného uprchlíka, který vyloženě nepotřebuje, protože je v absolutní nouzi, tak žádného uprchlíka a žádné lodi z uprchlíky nepřijme Itálie. S tím on argumentuje a trvá na tom. Nicméně lidskoprávní organizace a někteří prokurátoři ze Sicílie mu opravdu háží klacky pod nohy. Ale premiér Salvini je skutečně velice... Premiér není. Teda, pardon, ministr vnitra a místopředseda vlády je opravdu charakter. A myslím, Itálie, že má takového vůdce, o kterém bychom, kterého bychom taky potřebovali. Dokonce se začínají objevovat v italském tisku informace o tom, že by se mohla vláda Itálii po volbách změnit a že by mohl právě díky narůstající popularitě ministr vnitra Matteo Salvini vyměnit slabého Conteho z hnutí pěti hvězd, protože, jak víme, europoslankyně pěti hvězd je vítačka migrantů a jde proti vlastní zemi. I takoví jsou u nás europoslankyně. I takoví jsou u nás lidé naši, kteří v naprosté neznalosti a pseudohumanitě zmasírovaní od médií, tak vítají ty migranty taky. Oni, mně to připadá jako před druhou světovou válkou, že byli i Židé v Německu, teď jsem četl o tom knížku, kteří říkali, ale oni, ty Němci, nás nechají žít, oni nás nebudou, to skončili v koncentrácích. Takhle dopadnou všichni vítači. Oni nevěřili, že existují plynové komory. Ano, dokud tě neviděli, a dokud to už bylo pozdě. Tak, tak. Ale zůstáváme stále ještě. Chtěla se říct ještě něco o katolické církvi. Přesně tak, zůstáváme v Itálii a podíváme se na vatikánskou sektu. Papež by měl rezignovat kvůli zneužívání, žádá bývalý vysoce postavený představitel Vatikánu. Arcibiskup Carlo Maria Vigano obvinil papeže Františka, že 5 let věděl o podezřeních ze zneužívání, kterých se dopouštěl bývalý americký kardinál Theodore McCarrick. Hlavu katolické církve proto vyzval k rezignaci. Vatikán zatím nijak nereagoval. Arcibiskup se stal terčem obvinění ze zneužívání dětí a mladých mužů. Vigano uvedl, Františkovi o obviněních proti McCarrickovi říkal již v červnu 2013 po jeho zvolení papežem. Vatikánští představitelé pak o obviněních věděli údajně ještě dříve. Vigano je podle svých slov již v roce 2006 informoval o podezřeních ze zneužívání seminaristů, kterých se měl dopouštět McCarrick, když byl biskupem v New Jersey mezi lety 1981 a 2001. Papež František opakovaně vyzýval k absolutní transparentnosti církve, napsal Vigano v 11-stránkovém prohlášení zveřejněném během papežovy návštěvy Irska. V této mimořádně dramatické chvíli pro církev musí uznat své chyby a v souladu s proklamovaným principem nulové tolerance musí být papež František tím prvním, kdo půjde příkladem kardinálům a biskupům, kteří kryli McCarrickovo zneužívání a spolu s nimi rezignuje, dodal arcibiskup, který byl v letech 2011 až 2016 papežským velvyslancem ve Washingtonu a současného papeže kritizoval již v minulosti. Já bych jenom dodal, že právě o tom, že se to kryje, hovořil už i biskup Metoděj v jednom z našich společných vysílání, protože biskup Metoděj byl dříve na seminářích ve Vatikánu a vyprávěl tady, jak jeden student si stěžoval nějakému kardinálovi, že tam někteří ti preláti zneužívají tyto seminaristy. A biskup Metoděj říkal, a víte, jak to dopadlo? Ten, který zneužíval ty děti, tam byl, a ten, který na to upozornil, tak ten byl vyhozen. Vyloučený byl semináře. Nejenom to, ale on byl exkomunikován z církve dokonce. Takže takto funguje katolická církev ve své hlavní baště ve Vatikánu. Ano, je to zrůdné.
Podíváme se krátce do Francie. Popularita Macrona opět překonala antirekord. Obliba francouzského prezidenta Emmanuela Macrona opět dosáhla rekordně nízké úrovně, informoval o tom deník Journal de Dimanche s odkazem na výsledky průzkumu francouzského institutu pro výzkum veřejného mínění. Uvádí se, že prezidentova popularita klesla na pouhých 34%, což je nejnižší ukazatel za posledních 5 let Macronova působení ve funkci prezidenta. Tak on tam 5 let ještě není. No, ale... To je chyba, tam předtím tam byl Olán. No tak je to zřejmě do toho započítán i Olán. Pokles započal v lednu tohoto roku a jak zdůrazňuje publikace, stále nabírá na obrátkách. Podle informací počínání Macrona neschvaluje ani jedna z kategorií francouzského obyvatelstva. V červenci žebříček popularity francouzského prezidenta klesl na 39% kvůli skandálu, kdy pracovník Elizejského paláce napadl jednoho protestujícího. No zřejmě měl ten dotyčný pracovník asi opravdu velmi vřelý vztah k prezidentu Macronovi. Není liž pravda? Tak tam je to naprosto jasné. Za prvé, ten, kdo psal tuto zprávu, tak zřejmě neví, že Macron tam je asi rok přibližně. Předtím ho vůbec nikdo neznal, protože to je Rothschildův člověk. A už jenom ten jeho sňatek se ženou o 34 let starší, která by mohla být, nebo 24 let, já teďka nevím o kolik, ale se ženou, která je ve věku jeho maminky, tak je v podstatě podivná. A já jsem přesvědčen, když se na něj dívám, tak jsem přesvědčen, že ten sňatek byl pouze sňatkem zastíracím manévrem a ten vřelý vztah k tomu bodyguardovi vyjadřoval Macron, no řekněme, po delší dobu. Není on tam nějaký takový oidipovský komplex? To bych ani neřekl, abych řekl, že tam je spíš hrozně něco teplýho. To právě jedno kryje druhé. Podíváme se do Německa. Merkelová chce získat plyn z Kaspické oblasti. Podle Merkelové je potřeba posílit hospodářské a kulturní vztahy s Azerbajdžánem. Německo se chce stát největším obchodním partnerem pro region. Také řekla novinářům, že má v úmyslu diskutovat s Alijevem o situaci v oblasti lidských práv v zemi. Německo chce být prostředníkem mezi Arménií a Azerbajdžánem ve sporu o Náhorní Karabach, nabídla německá kancléřka Angela Merkelová během návštěvy Kazavských republik. Zakavkazských. Ano, tady to je špatně napsané. Pomůžeme najít mírové řešení územního sporu mezi Azerbajdžánem a Arménií, řekla Merkelová v azerbajdžánském hlavním městě Baku. Vím, že konflikt mezi oběma zeměmi těžce dopadá na život v regionu, dodala kancléřka. Před příletem do Baku Angela Merkelová navštívila Arménii, kde učinila stejný návrh. Německo je přitom členem takzvané Normandské čtyřky, kde se zatím bezúspěšně snaží prosadit dodržování minských dohod a nastolení míru na východní Ukrajině. Náhorní Karabach je území o rozloze 4400 km čtverečních v jeho západním Azerbajdžánu. Z jehož cirka 145 tisíc obyvatel je momentálně 95% Arménů. Arménie a Azerbajdžán vedou o toto území dlouholetý spor, který v 90. letech 20. století vygradoval v regulérní válečný konflikt. V současné době se Náhorní Karabach a přilehlý Lačinský koridor nachází pod vojenskou kontrolou Arménie. Tak asi to nebude mít úplně tak jednoduchý, protože co se týká ropy, tak tam je Azerbajdžán důležitější než Arménie. Tam se jedná o jinou věc, tam se jedná o vyšachování hned dvou velmi důležitých hráčů na šachovnici. Ano, to je pravda. A to je vyšachování Ruské federace a Ameriky s jejím frekovacím
plynem, který by byl asi o polovinu dražší. Jenom by mě zajímalo, jak by si paní Merkelová představovala, že by ten plyn se odtamtud dostával do západní Evropy, protože aby zase dělala nějaký ten plynovod, aby zase šel přes nějakou tranzitní zemi, jako byla Ukrajina, která kradla plyn z Ruské federace a ten směřoval do Evropy, tak k tomu si něco přečteme. Merkelova návštěva regionu je také signál pro ruského prezidenta Vladimíra Putina. Stavba německo-ruského plynovodu Nord Stream 2 do Německa bude závislá na Rusku, pokud jde o dodávky energie. Spolková vláda však nechce vsadit pouze na Moskvu. Nicméně Merkelova cesta by neměla být pouze o energetických otázkách, tedy v tomto regionu. Merkelové první zastávkou je Tbilisi. Gruzie je země, která se zdá, že usiluje o západ tak jako žádná jiná v regionu a přeměňuje své instituce podle západu již více než 20 let. Evropská unie je nyní nejdůležitějším obchodním partnerem Gruzie. Existuje dohoda o přidružení a bezvízový režim. To však znamenalo, že mnoho Gruzinců v Německu podalo neopodstatněné žádosti o azyl a také v oblasti trestné činnosti tato skupina je zastoupena nadprůměrně. O tom pravděpodobně bude Angela Merkelová při návštěvě také mluvit. Hlavním problémem by však měl být záměr gruzínské vlády vstoupit do NATO. Byla to Merkelová, která na tuto otázku během návštěvy v Tbilisi v roce 2008 krátce po válce signalizovala podporu. Od té doby se však mnoho nestalo. A podíváme se do Azerbajdžánu. Kromě ropy a zemního plynu bude Merkelovou také zajímat obchod se zbraněmi. Mezi oběma zeměmi Německo poskytlo Baku miliardovou půjčku na výstavbu azerbajdžánské části plynovodu. Vladimíre, čímž sníží závislost Německa na Rusku. Německá zbrojovka Rheinmetall zvažuje podnikání z Baku a očividně chce konkurovat Rusům, kteří se stali největšími dodavateli zbraní v Azerbajdžánu. Ale i přes německé a evropské ekonomické zájmy v Azerbajdžánu Merkelová se také pravděpodobně kriticky vyjádří ke stavu lidských práv. Návštěva Arménie bude pravděpodobně především o rozvoji hospodářských vztahů, tak to je analýza ještě než ona odjížděla. Země je závislá na Rusku od dob svého nepřátelství vůči Azerbajdžánu. Evropská unie uzavřela dohodu o partnerství a během posledních 4 let Brusel poskytl Arménii pomoc ve výši 120 milionů euro. Merkelová je prvním světovým politikem, který navštíví Arménii po sametové revoluci. Tak už se tak jak stalo. Jak Arménie, tak Gruzie jsou dlouhodobě po rozpadu Sovětského svazu v hledáčku amerického deep state. Oni tam chtějí prosadit, aby tam byly americké základny a aby ten prstenec okolo Ruské federace byl uzavřen kolem dokola, a tak tam dělají všechno možné, aby si naklonili na svou stranu. Zároveň jak Arménie, tak Gruzie bez vzájemné propojenosti energetiky, hospodaření a obchodu s Ruskou federací by nepřežili pravděpodobně, takže tady Angela Merkelová zřejmě usiluje o něco, co se jí nepodaří, a mě by třeba jenom například moc zajímalo, kudy by ten eventuální ropovod do toho Německa z té Arménie nebo i z té Gruzie vedl. Nehledě na to, že mezi Arménií a Gruzií jsou spory nejenom o Karabach, ale tam jsou spory národnostní, a to už hodně dlouho. Takže uvidíme, ale já osobně bych si s toho moc velkou hlavu nedělal. Byť z tranzitu, tak se dá lecos se dá jít přes Rusko. Vyřešit. Jedině přes Rusko. Tak, podíváme se ještě na zajímavou informaci také z Německa. Německá levice začala vystupovat proti otevřeným hranicím a migrantům. Nelegální migranti získali v Německu nečekaného nepřítele, postkomunistickou stranu Die Linke.
a její spolupředsedkyni Sáru Wagenknechtovou. Ta chce od září spustit kampaň za nové hnutí, které se bude jmenovat Aufstehen, tedy povstaň. Bude proti otevřeným hranicím a chce konkurovat krajní pravici. Otevřené hranice pro všechny jsou naivní. Navíc to není levicová politika. Peníze utracené za žadatele o azyl by více pomohly německým chudým, říkám. Hnutí chce vyvolat tlak na další levicové strany, aby přijali odlišnou migrační politiku. Wagenknechtová chce skončit s dobráctvím levice ohledně vítací kultury a elitami, které žijí daleko od chudých rodin, které si brání svůj kus koláče. Podobná hnutí jsou už ve Španělsku, Podemos, a ve Francii, La France Insoumise, a snaží se vzít krajní pravici její témata. Iniciativu už odsoudila německá sociální demokracie SPD. Sára Wagenknechtová sní o německé populistické levici, říká Thomas Oppermann, předseda SPD v parlamentu, který ji obvinuje z toho, že chce chudé a uprchlíky stavět proti sobě. Tak oni, ty sociální demokrati, jsou na celé Evropě, v celé Evropě, totálně mimo. Jsou to zrádci evropský, zrádci, a je úplně jedno, jestli ty socialisti jsou ve Španělsku, ve Švédsku, v Německu, u nás, kdekoliv, protože a oni jsou hlavně totiž ve vedení Evropské komise a Rady Evropy. Ta sociální demokracie, když se podívejme na naši sociální demokracii, na její dlouhodobý program, kde tam mají podporu, maximální podporu světové globalizaci, to je podpora nového světového řádu, a je to úplně jasné. Stejný program mají všechny ty sociální demokracie v rámci té socialistické internacionály, takže všechno, co je proti na záchranu toho, kterého státu, tak musí zákonitě vyvolávat ostrou reakci těchto socanů. Já se domnívám, že v současné době jsou sociální demokraté stejným nebezpečím, jako byla kdysi NSDAP. Protože jsme v Německu, tak se podíváme do Chemicu. Hádka s cizinci v Chemicu přerostla v útok nožem. Jeden mrtvý, tři zranění. Napětí roste. Spor na městských slavnostech v saském podkrušnohorském městě Chemic přerostl v noci na dnešek v útok nožem. Jeden člověk zemřel, další tři utrpěli zranění. Zadrženi byli dva podezřelí a po dalších účastnících hádky se pátrá. Policie sdělila, že oběť i zranění jsou němečtí občané. Národnost ostatních známa není. Mrtvému bylo 35 let a zraněným 33, 35 a 38 let. Vyšetřovatelé neupřesnili, co bylo příčinou útoku. Vyloučili ale spekulaci, že zabitý se dvěma dalšími muži, kteří utrpěli zranění, se snažili chránit obtěžovanou ženu. List Freie Presse, že konfliktu se zapojilo několik cizinců. Prokuratura i policie Chemic pouze uvedli, že do sporu bylo zapleteno asi 10 lidí a že motiv je předmětem šetření. Kvůli incidentu ve městě demonstrovalo několik stovek lidí, kteří provolávali hesla jako Naše město, naše pravidla, či My jsme národ. K protestům svolala protiimigrační strana Alternativa pro Německo, tedy AfD, jejíž akce se zúčastnila asi stovka lidí. Podle policie bylo toto shromáždění poklidné. Vyhrocenější byla ale demonstrace radikálního fotbalového spolku Chaotic Chemic. Na jejíž konání dohlíželi i těžkooděnci. A co se tam jednalo? Na toho fotbalu se tam nepíše. No zřejmě asi to bylo něco podobného. Já jsem... Radikální fotbalový spolek, takže... No, nevím. Ale vím jednu věc. Německá policie má příkaz, pokud se jedná o migranty, tak mlžit. Nepřiznat národnost. Takže tady se pravděpodobně jednalo o muslimy.
je to naprosto zřejmé. Je to úplně jedno, jestli to byli Arabové, Afričané, Asiaté, myslím z Pakistánu, z Afganistánu, byli to muslimové. Protože kdyby to byl někdo jiný, tak by napsali národnost. A jakmile se objeví, vážení posluchači, jakmile na mainstreamu kdekoliv nebude označen pachatel národností, tak je to migrant. To je hlavně naprosto jasné. Vyplývá, že to nebyli lidé německé národnosti, ti útočníci. Ale nebyla tam uvedena národnost. To je pravda. Ale... Jo, to znamená, že oni řeknou, ale to je, ta policie to dělá velmi dobře. Ona řekne, že ty oběti byli Němci a národnost u ostatních neřekne. Tak je úplně jasno, že to nebyli Němci, ale že to byli migranti. Jakmile tam je, a to platí pro policie celé Evropské unie, jakmile tam není uvedena národnost, tak je to migrant. Vemte si jenom, jak byla ta vražda v tom městečku někde ve Francii, tak se také psalo, že se jednalo o vyřizování osobních účtů, jak byly zavražděny matka s dcerou, až teprve díky sociálním sítí se lidi dověděli, jak to přiznali, že to byla vražda ze cti a byli to muslimové. A byla to matka s dcerou a ten mladík je ze cti zavraždil. A byl černý jak bota. A bylo to černý jak bota. Podíváme se do Ameriky. Ve věku 81 let zemřel americký senátor John McCain. O smutné události informovala prostřednictvím prohlášení jeho kancelář. McCain po celý rok bojoval s agresivní formou rakoviny. V pátek jeho příbuzní oznámili, že se McCain rozhodl kvůli nezvratnému vývoji onemocnění léčbu ukončit a prakticky tak ztratil šanci na vyléčení. Politik trpěl jednou z nejnebezpečnějších forem mozkového nádoru, glioblastomem. McCain podstoupil operaci, nicméně byla potřeba ještě další léčba. Soustrast v souvislosti s jeho smrtí vyjádřili americký prezident Donald Trump i jeho předchůdce Barack Obama, stejně jako šéf Pentagonu James Mattis. A já budu za chviličku pokračovat ještě dál. John McCain patřil k veteránu vietnamské války, byl člověkem, který se zasazoval o plošné bombardování Vietnamu napalmem a Agent Orange, tímto látkou, která způsobuje dodnes způsobuje zlo v genetice Vietnamců. Byl to člověk, který patřil mezi největší válečné štváče. Byl to člověk, který vehementně prosadil válku v Iráku, takže na jeho rukou je 1,5 mrtvých, protože ta válka, jak víme, v tom Iráku byla pod falešnou vlajkou, to znamená bez příčiny. Stejně tak to byl John McCain, který usiloval a vyzvával o tom, že by prezident nejdřív Obama, teďka Trump, měl poslat co nejvíc vojáků do Iránu a zničit Irán, a když se to nepodařilo, tak ho zničit atomovými bombami. Zkrátka, McCain se už zaplať Bůh smaží v pekle. Byl to jeden z největších válečných štváčů současnosti. A je mi líto lidí, jako je předseda ODS Fiala, Petr Fiala, kteří litují, že odešel, já nevím, jak on to tam říkal, ale že odešel jeho vzor, nebo já nevím, jak to tam napsal. To byl klasický válečný štváč, kterému vůbec nešlo o lidi, který chtěl jenom válčit, zabíjet a zabíjet. Co bys také chtěl od Fialového pokrytce? Ano. Ještě zůstáváme stále u tématu
McCain. Rodina amerického senátora Johna McCaina, který podlehl rakovině, požádala amerického prezidenta Donalda Trumpa, aby se pohřbu politika neúčastnil. Chtějí, aby se spokojil pouze s projevem na rozloučenou. Stejné přání rodina vyjádřila i pokud jde o Baracka Obamu či George Bushe. Informovala o tom televizní stanice CNN. Stanice také připomněla, že McCain si v průběhu roku svůj vlastní pohřeb plánoval a nepřítomnost Trumpa na tomto smutečním obřadu byla jednou z jeho podmínek. Postoj jeho příbuzných zůstal neměný. Trump již soustrast vyjádřil. Má nejhlubší soustrast a úcta k rodině senátora Johna McCaina. Naše srdce a modlitby jsou s vámi, napsal prezident na svůj účet na Twitteru. McCain Trumpa několikrát kritizoval a označil ho za impulzivní a dezinformovanou osobu. Kámen úrazu se mezi politiky kámenem stala reforma zdravotnictví, proti níž McCain vystupoval. Tehdy Trumpa dokonce obvinil z podvádění voličů. Teď jsem si vzpomněla na dceru prezidenta Trumpa, Ivanku, jak byla také pod vlivem toho, ano, přesně tak. Vzpomínám si na útok tehdy na Sýrii. Těma raketama, ano, které... Údajně chemický útok. A odpověď Trumpa těmi raketami, ale předem, které samozřejmě iniciovala Ivanka Trumpová po dvouhodinovém rozhovoru se senátorem McCainem. Co se týče Ivanky Trumpové, já ji taky považuji za hloupou ženskou, která o politice vůbec nic neví, je jenom tím, že tatínek je prezidentem, tak si myslí, že se žala Šalamounovy kalhoty a je to neštěstí. Jinak senátor John McCain obdivoval samozřejmě Hillary Clintonovou a když... Velmi si přál, aby zvítězila. Velmi si tam přál, dělal všechno pro to, aby zvítězila a kdyby tam bývala byla, tak už máme tady dneska válku a to takovou, že velikou. Takže ono se říká, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě. A když jsme u těch chemických útoků, tak Rusko varuje. Opět chystají provokaci s chemickým útokem v Sýrii. Militanti v Sýrii připravují provokaci s použitím chemických zbraní, oznámilo ruské ministerstvo obrany. Zároveň s tím ruské ministerstvo zahraničí varovalo Spojené státy před unáhlenými kroky. Podle informací potvrzených současně z několika nezávislých zdrojů, teroristická skupina Hayat Tahrir al-Sham připravuje další provokace s použitím chemických zbraní syrských vládních sil proti civilnímu obyvatelstvu provincie Idlib, uvedl mluvčí rezortu generál Igor Konašenkov. Podle ministerstva bylo do obce Halius již dodáno 8 kontejnerů s chlorem. Konašenkov uvedl, že do stejné oblasti dorazila skupina teroristů, vyškolených osob ohledně nakládání s toxickými látkami pod vedením odborníků z britské soukromé společnosti Olive, která má mít po imitaci chemického útoku na za úkol simulovat záchranu údajných obětí, a to podle scénáře notoricky známých bílých přilep. Ministerstvo obrany poznamenalo, že provokace bude použita jako záminka pro USA, Británii a Francii k raketovým a leteckým úderům na státní a ekonomické objekty Sýrie. Za tímto účelem do Perského zálivu připlul před několika dny torpédoborec do Sullivan. US Navy s 650 raketami na palubě a na leteckou základnu Al-Udeid v Kataru byl přemístěn strategický bombardér B-1B amerického letectva se 24 řízenými střelami vzduch-země. AGM 158 JASM sdělilo podle Rašatodej ruské ministerstvo obrany. V komentáři k informacím o plánované provokaci v Sýrii ruský náměstek ministra zahraničí Sergej Ryabkov řekl, že hrozby a ultimáta Washingtonu nebudou mít vliv na rozhodnutí Moskvy hledat v Sýrii mírová řešení. Skutečnost, že se lidé ze západu nechtějí toho mírového urovnání účastnit, opět potvrzuje, že oni mají velmi odlišné cíle. I nadále rozbíjet Sýrii, nepohrdnou jakoukoliv možností a nadále usilují
o nové záminky k nastolení otázky změny režimu, změny vlády v Damašku. V tom není nic nového, citovala ho RIA Novosti. Hrozby a ultimáta. Zdá se, že současný Washington má jediný jazyk, ve kterém může hovořit. A je divné, že ještě ne všichni na světě to pochopili. Budeme usilovat o to, aby přiměřené a správné pochopení tohoto, co se děje, zakořenilo v nejširších kruzích mezinárodního společenství. Budeme mobilizovat mezinárodní společenství, abychom čelili této destruktivní linii, zdůraznil náměstek ruského ministra zahraničí. Je třeba připomenout, že po zjevně zinscenovaném chemickém útoku v syrské Důmě letos v dubnu USA, Británie a Francie zaútočily raketami na objekty Sýrie, které měly údajně produkovat chemické zbraně. Jestli se pamatují naši posluchači, tak hned z počátku před lety té krize v Sýrii byl to Vladimír Putin, který tam poslal své odborníky součástí mezinárodních komisí a naložili tam všechny chemické zbraně, které se v Sýrii nacházely, a odvezli je a dostali je do Kanady zlikvidovat. Takže Sýrie teď nemá žádné chemické zbraně. Jedinou zemí světa, která nepodepsala protokol, respektive podepsala protokol o zničení všech chemických zbraní, tak ho Spojené státy podepsali, ale nezničili. Oni jsou jediným státem světa, který má ohromné zásoby chemických zbraní. No a protože víme, komu slouží bílé přilby, tak víme, že tento útok bude samozřejmě maskovaný, nebo řekl bych zinscenovaný, a já se jenom doufám, že Bašár Asád dostane dostatek obranných systémů S-400, aby ty rakety na ty ekonomické, to znamená elektrárny, vodárny a takové a státní budovy, tak aby zlikvidovali tímto obranným systémem S-400, protože to, co dělají Spojené státy a Francie a Anglie, tak zaprvé to je tak průhledné a opakující se, že s tomu už nemůže věřit nikdo rozumný, kromě takových idiotů, jako jsou naši sluníčkáři, jinak se to nedá říct, a jinak jsou celému světu pro smích. Kdyby to neznamenalo další rozmíchávání válečného napětí. Ano, a to, že má Rusko na Blízkém východě skutečně dobrou pozici a čím dál lepší, o tom svědčí i to, že do Moskvy přiletěl i generál Haftar z Libie, který zde jedná. O čem, to nevíme, ale doufám, že to bude samozřejmě o spolupráci. Oni by rádi, aby Libie pokračovala v tom stylu, jako se děje v Sýrii. Ale Evropská unie tam uznala, je tam legitimní vláda, která vlastní skutečně jenom malý kousek země, nemá žádný velký vliv, ale pořád je to legitimní vláda. Takže teď bude opravdu do jakéhosi boje o to, aby Libie byla zbavena této loutkové vlády a aby měla šanci se osvobodit a pokračovat v té linii, v jaké byla ještě předtím, než byl zavražděn Muhammad Kaddáfi. V té linii pokračovat už nebude. To už nejde. Ale ta loutková vláda je v Libii dosazena Spojenými státy a těmi válečnými jestřáby, stejně jako je dosazena úplně bezvýznamná loutková vláda v Kábulu, v Afganistánu, a vidíme to, že to je úplně na nic. A tady je potřeba říci, že ten Haftar by měl převzít legitimní vládu nějakým způsobem, a pokud se to nestane, tak ta Evropská unie a
Američani, Francouzi a tyhle ty jestřáby budou tvrdošíně jednat s tou svojí loutkovou vládou, která má jenom kousíček území, ale ještě v Tripolisu. A ještě bych chtěl jenom dodat tam, jak jsi říkala, že chtějí Američani opět vyprovokovat tam v té Sýrii ty útoky. Chemické. A samozřejmě chemické a následné raketové. Tak přijela tam nějaká loď, ale já jsem zároveň nesčetl, že Ruská federace posílila své vojenské loďstvo ve Středozemní moři. Takže to je odpověď na ten torpédovodec, co tam přišel. Který je ale v Perském zálivu. Já vím, ale to už se není tak daleko. Já jsem jenom k té Libii chtěla ještě říct tolik, že tam se jedná o samozřejmě samostatnost, svébytnost. A Libie je bohatá na ropu. Jde o to, aby tato další vláda, ten Haftar, generál Haftar a přívrženci, protože on má vlastně ve svém držení ještě syna Muhammada Kadáfího, který by tam mohl sehrát taky roli, tak je to o tom, jakým způsobem se dohodne s evropskými státy na jejich eventuálním podílu na ropných vrtech. Je to vlastně vždycky o penězích a dlouhé vyjednávání, ale myslím si, že přece jenom Libie by mohla mít aspoň nějakou naději, protože v současné době je tam skutečně velký chaos, působí tam muslimské bratrstvo, s kterým se generál Haftar nepáře. On je považuje za teroristy, stejně tak jako v sousedním státě Egyptě prezident Sisi. Takže v tomhle to oni mají vlastně takový jako společný zájem. To je všechno hezké, ale muslimské bratrstvo sílí, to je jedna věc. A druhá věc, nevěř tomu, že by se Haftárovi podařilo sjednotit Libii, protože to nepřipustí Spojené státy a nepřipustí to další státy, protože kdo z toho dneska profituje naftu z Libie? Kdo? Libijský lid, libijský stát, depak, Američani. A Američani to berou jako repatriaci za záchranu proti diktátorovi Kadáfímu. Takže Američani nedopustí, aby tam vznikla nějaká jednotná vláda pro celou Libii. A Libie se v podstatě jakoby sklidnila, proto tam jsou neustále provokovaný ty takové bojůvky a bude to trvat strašně dlouho, než se tam udělá, pokud se tam vůbec udělá pořádek. Jak dlouho to je, co válka v Iráku a podívej se, pořád se to tam mele, protože na tom vydělávají Spojené státy, které z toho zadarmo, ne téměř zadarmo, za dodávky zbraní těm různým bojůvkám, tak dostávají ropu. A ten Haftar by chtěl sjednotit Libii a udělat by z ní stát úplně normálně, jako byl dřív, ale to bude velice těžké a já osobně tomu nevěřím, protože to by museli Američani odtamtuť být vypráskáni stejně jako ze Sýrie. A podívej se, celý svět to ví, že jsou v Sýrii neoprávněně. Celý svět ví, včetně Rady bezpečnosti OSN, že tam nemají co dělat. A co tam dělají Američani? Diktujou si tam podmínky, vyhrožujou, že budou bombardovat vládní budovy a strategické cíle. A stále usilují o to, aby byl Bašar Asad odstraněn. Odstraněn samozřejmě. Takže nevěř tomu, že v Libii a navíc další věc. Spojeným státům se velice hodí, když se likviduje. Protože v současné době probíhá skrytý boj mezi Evropskou unií a Spojenými státy o sféru vlivu. To je i vidět z návštěvy Angely Merkelové v tom Azerbajdžánu a Gruzii a Arménii a tak dále. A jednání s Putinem. Navíc Američani zakazují Evropské unii a Německu, které musí Američany poslouchat, protože mají na to nějakou smlouvu, tak zakazuje jim Nord Stream. Německé firmy jsou na tom v podstatě napojené z toho Gazpromu, tak si to chtějí prosazovat, je to jedná se o peníze. Takže v současné době tady probíhá skrytý, tvrdý a ostrý boj o sféru vlivu v Evropě mezi Německem, reprezentovaným Evropskou unií
a Spojenými státy. A takže Američani, kdyby povolili Haftárovi, aby tam udělal pořádek a přestali z Libie plavat ty čluny placené mafiemi a neziskovkami Lékaři bez hranic a podobnými sem do Evropy na zničení Evropy, což se hodí Američanům do krámu, tak to oni nedopustili. To by skončilo a to nedopustí. Tomu nevěřím. A když jsme u té chemie, tak ještě poslední zpráva, protože tu má chemii co do činění. Farmář s rakovinou vyhrál u amerického soudu odškodné 289 milionů za Roundup. Přichází Vietnam a požaduje také odškodnění pro nejméně 3 miliony svých občanů zasažených během války právě Orange, Agent Orange a dalšími smrtícími sajrety. Jen co se americký koncert Monsanto prodal americkému Bayeru, jeho nedotknutelnost se hroutí jako domeček z karet. Tak Vladimíre, co ty na to? Já mám takový dojem, že firma Bayer je německá. No ale, jak americkému jsi slyšel? Bayeru? Ano, přesně tak. Monsanto se prodal Bayeru. Takže to asi je, nevím, ale já jsem vždycky viděl, že Bayer je německá firma, takže já se v tom nevyznám v tomhle tomu. Každopádně fandím Vietnamcům, protože dodnes mají ty lidi ve Vietnamu dědičné následky díky tomu Agent Orange. A nejhorší na tom všem je, že komponenty Agent Orange se vyráběly v Neratovické Spolaně. Za veliké peníze, za dolary se prodávaly jenom komponenty do Spojených států, kde se z toho potom vyráběl teda ten plyn. Takže pekunia non olet. No a co se týká Bayeru, tak ten skutečně se proslavil už za Hitlera. No právě, to byla jedna z firem, která byla obžalovaná u toho norimberského procesu a byly potom ještě další firmy, které byly, teda procesy, které byly všechny ty firmy, které byly čelily těm soudním procesům, ale protože už tehdy se Američanům jednalo o peníze, tak ty firmy nebyly zničeny, ale existují pořád dál Siemens, Bayer a další, takže Hugo ale třeba to je, no tak Hugo Boss dělal uniformy pro Wehrmacht, ano. A šilboty taky. Takže možná, že to je nějaká odnož Bayeru v Americe, nevím. Ale každopádně se domnívám, že jestliže se Monsanto podílelo na distribuci Agent Orange, a já jsem o tom přesvědčen, protože to je chemická fabrika, tak by měla vláda Spojených států platit odškodné těm 3 milionům Vietnamcům. A jestliže my jsme museli dát část našeho zlatého pokladu Američanům jako odškodnění za znárodnění jejich podílů v 48. roce a velkou část jsme museli dát za kaničky a zubní pasty a kartáčky a náboje za naše letce a vojáky, kteří bojovali v Battle of the Britain a nebo u Tobruku nebo Alameinu, tak proč by Spojené státy nemohly zaplatit Vietnamcům ty neskutečné škody, které tam způsobily nejenom na přírodě, ale i na lidech a na genetickém fondu. Mm-hmm. Ano, já s tím souhlasím. Vážení a milí posluchači, a na závěr úplně poslední zpráva z naší zoologické zahrady. Ano, to je nejkrásnější zpráva dnešního dne. To je pozitivní zpráva. Sedíme a takhle večer. A najednou, kdo to tady byl? Sedíme u nás tady s primátorem Wolfem. Ano, přesně tak. A najednou pan Wolf říká, Ježiši, vy tady máte ježka. A my jsme koukali a opravdu ježčice se nám vrátila po roce. A zřejmě tady asi má nějaké hnízdečko, ale bohužel je velice ohrožená. To si sám dneska viděl, vy? Ano, tady je sousedovi skočka, která to objevila. A já jsem ji sice vyhnal, ale stříhala tam stejně u toho hnízda a pak jsem ji viděl odnášet malinké ještě v hubě. Takže nedá se nic dělat, tato kočka bude mít smůlu, já ji budu odsud tvrdě ano, vyhazovat. Ano. Já jsem ji tady dřív nechával, jo? Ale tentokrát tak musím dělat takové opatření, aby měla strach sem přijít, protože bych chtěl, aby se ty
ti ježičci zase vyrostly. Ale je to nádherné, když se ta ještší máma po roce vrátila. Bylo jí tady dobře, takže já se obávám, že díky té mrše kočce by se sem už nemusela vrátit. Určitě, jakmile se bude kočku, cítit ohrožená, tak já tu kočku tak spacifikuju, znechutím, že se sem bude bát chodit opravdu. Určitě. Takže tolik na závěr. Já doufám, že ostatní ježečci, že se budou zdárně vyvíjet. Budeme vás o tom informovat a těším se, že některý podvečer opravdu zase všichni vylezou a budou se tady hemžit jako loni. My jim trošku přikrmíme je, aby rostly, protože jako sice ještě je krásně, ale nevíme, jak to bude vypadat, kdyby tak se ochladilo, aby měli šanci vyrůst. Ne, ono to je horší v tom, že v loni bylo větší mokro, trávník byl zelený, bohatý, plný hmyzu, když dneska to je suché, jo, takže se budou muset přikrnovat, protože toho žrádla si budou mít míň. Dobře. Takže poslední hlášení ze zoologické zahrady Svobodného rádia. A vážení a milí posluchači, my se s vámi loučíme. Já ještě vás na závěr pozvu na článek Petra Žantovského, který jsem načetla. Tentokrát je to skutečně zajímavé. Mluví se tam o 21. srpnu, ale také o cenzuře. A nenechte si ujít i informace o Jakubu Jandovi. Jsou skutečně husté. Takže to je ode mě všechno. Mějte se moc pěkně a tuto poslední prázdninovou neděli ukončíme dobrou nocí. Dobrou noc.